get some tequila. Takže bazén, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další kupování. Čem tuž in. Protože tyhle ty koně budou jenom na týden a tady ty koně asi už nikdy neuvidíme. Takže a já jsem se docela dost zamilovala do tohohle modrého, do tohohle šmoulíka. A hlavně ta základní, jak vypadá neproměněnej, tak je úplně hrozně super. A já vím, že bych hrozně litovala, kdyby si ho nekoupila, takže budu prostě si ho musím koupit. A ty si budeš kupovat nějaký hoven? Ne. Jsem říkala, že s kým žádný nechodí. A jo. Tak, teď já nevím, jestli je to tady, jo. Kde to je? Tady. Takže toto bude Springhorn. Takže kupuju. 3, 2, 1, teď. Jej! Ježiš, já se tak strašně těším. Já jsem se do toho koně tak strašně zamilovala. A je tak strašně super, že... Fakt se těším. Partuj se, já chci vidět. No tak! Tady nejsou ani srdíčka. Jo, jsou... Uí, ale dvě asi jenom byly. Se nechce portovat. Tak, já se taky portu. Jenom vymyslím ještě set, jaký na něj dát a tak. Stay. Awesome! Tak, přesedneme. Počkám na tebe venku. Já nemůžu chodit. Oh my gosh. To je strašně divný sedět na modrém koni, ale zároveň je to hrozně super. Vyjď ven. Ok, už jdu. Oh my god, konečně šedivý kůň. Já totiž mě... Proč máš šedivýho? Víš, že jsem to viděla? Já ještě říkám, ne v hlavě, já jí přiblížím tu svinu, jo, jak je u toho koně, jak říkala, že jakže si ho nekoupí, že si ho teďkom koupí, v hlavě jsem si to říkala, proto to tam teďkom tam jsem úplně si nastavila, abych si tě tam mohla přiblížit a ty tam jenom, ne, já si ho nekoupuju. Jsem všimla, kurva. Normálně, tam to uvidíš, já to přiblížím a dám to ještě sem tu nahrávku. A ty si budeš kupovat nějaký hoven? Ne. To si děláš prdě zlatý. Ale jo, sluší ti, je to úplně super. A jméno? Děkuji. Dream Song. Ježiš, to je krásný. A je to holšiška? Ano, je to holšiška. Holšiška. Ježiš, to je úplně hrozně super. Jdem se projet, jdem se je proměnit. Ano. Ježiš, ale já si kvůli tomu asi možná koupím jiné vlásky. Vlásky? Ano, vlásky. Stejný účes, ale jinou barvu možná. Já jsem přemýšlela, že bych šla do nějakých šílených, kdy nějaký fakt jako modrej, ale... Kámo, půjdeme, vezmi seš modrý, já si vezmu růžový, kámo. Růžový, ne! Jak jsem dělala předtím? Ty budeš mít modrý a já růžový, podle koní. Oh my gosh. Jestli se jsou sedouský, baba dva jsou a... Máš holčičku? Ano, mám holčičku. Já jsem se asi chtěla, že jo? Jo. Já přemýšlím, jestli hřebce nebo holčičku. Teďka. Já nevím. Já mám holčičku. Mně přijde, že vypadá jak hřebec, když se na něj když koukám. Když je proměněný, tak je to holka, ale když je to takhle, tak mi to připadá jako kluk, proto jsem do něj nešla a nějak se mi tak jako nelíbil. Ale tenhle ten je úplně super. Já mu možná změním hřívu, už tak přemýt. Už se mění. Oh my gosh, to je úplně... Oh. I want to run away. Pak dáme nějaký super záběry. Dobře, někdy nedávejte do ruky koně N. To... Nevím, co jsem to tady složila. Já jsem tak strašně unavená, ale... Oh my gosh, to je tak strašně super. Lagy. Proč? Options. Mám 55 FPS, neskoušej to na mě, kámo. Hui. Tak jo, tak se jdem podívat ještě na hříli. Jaja. Tak víte, když se vysmíváte. Ona to karma vrátí za chvilku, já si za chvilku ukopnu palec, jak se znám. Takže ona to je bude. Fakt karma, kámo. Ne, ale vždycky, když já se někomu zasněju nebo něco, tak jdu a něco si udělám. Ale mě to karma vrátila tak, že já na základce němčinu neměla a na střední, jo.
No, já ji mám teď 2 roky a na střední asi mít nebudu, co to? To byla nějaká chyba. Nic, já jsem viděla na tom bílém Tinkerovi, nebo co to je, že měl černou hřívu. Když já někoukám, tak z ní asi udělám hřebci, když je růžovej, ty vole. Pink, fluffy, no, protože on je takovej hřebcovatej. Hele, únava a zhulení je úplně stejná věc, tyjo, snad, nebo já nevím, protože ty vždycky, když jsi unavená, tak mlíš takový kraviny, že to není ani možný. Já mám tady růžovej kůň, ale to je teda červený kůň, růžovej. Ty máš, že růžovej, že... Čekaj, bych ho potřeba, kámo, já musím dělat ten bůk, já ho potřebuji vidět s růžovou hřívou. Jo, tak se ho udělal. Já nevím, jak se... Je, počkat. Ty jsou divný. Nasraná, takže bejte bylo tak pauzu natáčení. Proč? Jo, jasně, já to stříhnu. Já? Kaj se, Tomas. Čuuuš! Ježišmere, to zněl, kdyby jednou hodom říct krk za... já nevím, mě hrozně začal škávat. Já říkám od krku. Počkat, ale musíme dotočit Legend of Horse. Když si změníš hlasy. Ten. Že ti to spadne. Možná. Něco, co se bude hodit k jemu, k jejím očím. Tak, už nedokážu ani... Ty lachtaní se ti, co ty? Jo. Oh, tohle je krásný. Cože? 96, co? Opravdu mi to za to stojí. Ne. To si radši počkám, než si našetřím 9000. OK, budeš muset počkat. Mňam, mňam. On mi na to odpověděl mňau, mňau. Takže mi doufám, že se vám tohleto takový trošičku o 2 stupně vypnutější video, než jsme vždycky takový hyperaktivnější. Takže se vám aspoň trošku líbilo. Moc děkuju, Anne, jakože jsi takový menší prančíček, že jo, tady. Víš, že ti to odplatím? V létě. Ne, come on, ne. Já už to mám vymyšlený, to bude tak super. Nechci pranky v létě, to máš smut, to máš špatný. Takže my se tady s vámi rozloučíme, jinak to nikdy neukončíme. A zatím, už.